waiting for another sunrise. Touch the sun before you wakes. Whoa, dancing in the morning mist. Feel the warm beat on face, on face. Soutěž Boom Cup vznikla před zhruba 10 lety v tehdejším klubu Bumerang, kdy jsme seděli se Zlatou Holušovou a přemýšleli jsme, co bychom tak pro moje žáky, pro začínající kapely a pro vůbec tu klubovou scénu v Ostravě podnikli, podnětného. No a Zlata přišla s tím, že by nebyla špatná soutěž kapel, ze které by se potom rekrutovaly ty lepší kapely, které by si mohly zahrát na festivalu Colors of Ostrava. S Boom Cupem jsme začínali samozřejmě v klubu Bumerang na Stodolní ulici, kde soutěž probíhala, teď to nevím úplně přesně, ale řekl bych, že tak zhruba 4 roky. Přemýšleli bychom, jak celou soutěž nazvat a pořád jsme nemohli najít vhodný název a v klubu zrovna seděl ostravský novinář Zdeněk Figura a zatím jsme přišli, no a ten asi během 2 vteřin na nás vychrl, že to je přece jasné, že soutěž se musí jmenovat, když jsme v Bumerangu, tak jedině Boom Cup. Vzduch je cítit rumem, rybinou a solí. Natáša, už se zvedá vítr z polí. Samozřejmě každá taková kulturní sranda a tím spíš soutěž, která funguje v podstatě v půl roku, během 20 koncertů si vyžaduje určité finanční zázemí. A to jsme řešili od počátku systémem grantů, to znamená na obvod Moravskoslezský i na město Ostrava jsme podávali granty a většinou ty granty vyšly, finance jsme dostali, to znamená z toho se pokryly ty základní náklady jako ozvučení, pronájem různých hudebních nástrojů, elektřiny, prostě ty základní provozní náklady. Prostoru to plný sladká melodie, pocit nevkusný, hudební onaný pohyb, jednotný tělesná harmonie, rytmus vyjebaný, dobová utopie, význam, prostoduchy, masová... První ročníky Boom Cupu, řekl bych, že ten úplně první v podstatě probíhaly bez zásahů poroty. Bylo to trošku divoké, zkusili jsme to, ale tato forma hodnocení se úplně neosvědčila. Bylo to pouze o divácích v klubu a bylo to pouze o posluchačích na internetu a docházelo tam k určitým nesrovnalostem, takže jsme se rozhodli od druhého ročníku do hry vtáhnout i porotu a de facto těch 5 porotců vlastně nám zachovalo přízeň a funguje stabilně jako porota celé soutěže. Tak je to už řada let a vlastně už teď přesně nevím kolik, když mě oslovil
Igor Vašut mě tady za Český rozhlas Ostrava, jestli bychom se nechtěli spolu podílet. Bylo už to v těch prvních ročnících. Já z tehdejší a vlastně i dnešní funkce šéfredaktora nebo šéfa programu jsem samozřejmě souhlasil, šli jsme do toho a takovýmto způsobem jsem se vlastně potom dostal i do poroty, protože přece jenom jsem bývalý muzikant, nebo bývalý, tak to se nezapomíná, hrával jsem v kapelách, takže i k tomu to mám blízko. No, k soutěži jsem se dostal skoro již před 12 lety, takže de facto, protože jsem nastoupil na základní uměleckou školu a znal jsem se s Igorem Vašutem, jakožto hlavním organizátorem, a na základě toho jsem byl požádán, jestli bych mu nepomohl při prvním ročníku nebo nultém, teď už nevím, jakožto porotce, jakožto člověk, který prostě do jisté míry působí v hudbě nějakou dobu. No a jelikož mi vždycky takové tyto věci byly sympatické, de facto mladé kapely a rocková muzika je mi blízká, tak jsem řekl samozřejmě ano. No a tak jsem se dostal, probojoval jsem se až do toho 11. nebo 10. ročníku Boom Cupu. Fake friends told me about the things you did last night with me. Fucking little guy next door. Oh, you. Nobody changed the time, but the feeling stopped for a minute, 2 or 3 or more. Oh, you. Sorry for the time you spent with me, the fucking little guy, and be free, who's yours. Fungování soutěže jsme v podstatě cizelovali po celých 10 let a po každém ročníku přišla vždycky nějaká malá změna, ale forma se usadila do zhruba schématu, že od měsíce září koncertují každé úterý 3 kapely v klubu a v podstatě podle schématu jedna kapela lokální, která řekněme ostravská, jedna kapela, která jakoby je nějaká v dosahu těch řekněme 100 km od Ostravy, můžeme to nazvat obecně z Moravskoslezského kraje, a třetí kapela, to v podstatě je políčko pro kapely, které jsou z celé republiky, Plzně, Prahy, Hradce Králové, anebo i kapely ze Slovenska, které samozřejmě soutěž taky navštěvují. Do minulého ročníku Boom Cupu se přihlásilo okolo 120 kapel, což je v poslední době takové ustálené číslo těch kapel, kolik se jich přihlásí. Uvidíme, jak to bude vypadat v příštím ročníku. Bereme vždy vítěze z každého základního kola a pak z těch 16 kapel vybereme 8 postupujících do semifinále na zasedání poroty, kde vlastně poprvé sejde porota v kompletním složení a na základě jak vlastních dojmů, tak i vzájemné diskuze pak vybereme ty kapely, které dostanou možnost účastnice semifinále. Minimálně se pojď na co koukat. Jako máte ten studentský počin, no, jako, ale je tam i to nadšení, no. My se v porotě samozřejmě střetáváme, protože jsou tam lidé, kteří prosazují třeba svůj názor na věc, který je spojený s jejich osobním hudebním vkusem, takže jsou některé věci, které se jim nelíbí. Ale není řečeno, že to, co se jim nelíbí, nemá svoji kvalitu. Takže ta výměna názorů potom směřuje k tomu, jak to vlastně rozhodnout, když se setkají v jednom kole 3 kapely
z nich jedna bude hrát punk, druhá nějaký klasický big beat a třetí bude třeba folková. A co s tím teď, protože všechny tři mohou mít svoji kvalitu a tam se ten názor hledá dost těžko, ale není to spor. Je to taková názorová výměna o tom, kde jsou vlastně ty základní hodnoty a kritéria. Rozhodování potom v semifinálích obou a v tom finále je teda někdy taky docela oříšek, protože letos podruhé se mi stalo, že jsem šel už dopředu s připraveným názorem, pro koho budu hlasovat a normálně jsem to při tom finále musel změnit a hlasoval jsem naopak, protože mi to dostalo. Je zvláštní, že když kapela je jaksi již od toho základního kola jasná, tak spory žádné nejsou. V tomto posledním kole, v tom jubilejním, spory byly, ale myslím si, že v té muzice je to vždycky dříve či později jasné. Takové. Nejsou tam až takové markantní rozdíly, že by někdo absolutně nesouhlasil. Všechny mý velký lásky měly trvat věčnost a půl. Všechny mý skvělý masky, co zbyla po nich na tvářích sůl. Tentokrát splním všechny přání, s tebou to půjde všechno z nás. Všechny mý velký lásky, tobě nesahaj ani popást. Všechny mý velký zkoušky, co jsem v nich neobstál. Všechny mý horký doušky. Když si vzpomenu na finále letošní, tomu loňskému ročníku, tak si myslím, že atmosféra byla super. Kapely přijali velmi dobře naladěné, nějaká zásadní rivalita asi mezi nimi nefungovala. Ani jedna z kapel nebyla z Ostravy, tudíž ta váha těch fanoušků byla zhruba vyrovnaná. Myslím si, že se lidi bavili, že to byl velmi příjemný koncert. Navíc jsme měli jako takovou třešničku na dortu kapelu Neučesaný rock'n'roll, která zahrála po skončení soutěžní části. Finálový večer bych hodnotil velice pozitivně. Ideální by bylo, kdyby všechny koncerty byly s touto atmosférou, ale to asi dost dobře není možné. Kde se nebudu bát, kam se můžeme slehnout. Čaruj a nakresli hned zahradu plnou sedmi krás, které vykvetou jednou. Hej, hej, hej! Tak Boomcamp není jenom soutěž ostravských kapel a upřímně řečeno třeba letos jsem si docela uvědomoval absenci ostravských kapel. Jsou to kapely z regionu, skvělé, velmi silné zastoupení, třeba měl letos Frýdek Místek, ale jsou tady kapely i odinut, velmi pravidelně už se nám dostávají do těch závěrečných kol, mám tím na mysli semifinále a dál, kapely třeba z Prahy nebo z Plzně. Možná to bude tím, že z těchto vzdálenějších měst a míst se k nám do Ostravy, do Boomcampu už hlásí prostě ty kapely, které už mají něco za sebou, které přece jenom už jsou dál než úplní začátečníci, kteří se hlásí tady od nás. Ale je mi to trošku líto, že ta Ostrava, jako kdyby v poslední době, v posledních letech se začínala vytrácet, konkrétně v Boomcampu z těch prvních pozic. Ty ostravské kapely díky Boomcampu doufám se trošičku zpamatují, nemyslím to ve zlém, ale v tomto žánru právě Ostrava nejvíc pokulhává v současnosti za republikou. A je to vidět přímo na průběhu Boomcampu, kdy vítězí anebo do finálových kol se dostávají kapely odjinud a ne přímo ostravské. Chybí kapely, které by se snažily dělat hudbu trošku progresivně. Většina těch kapel hraje to, co už tady bylo, což samozřejmě je těžké přijít s něčím novým, ale ve srovnání třeba s brněnskou scénou nebo pražskou scénou
tak tady cítím trošičku, jakoby nové kapely se bály experimentovat. Mně poslední dobou chybí nějaká taková jasná nějaká, ne že kapela, ale scéna. Něco, co by prostě tu Ostravu dokázalo jedním slovem jako popsat. No. Ale toto asi není problém jenom Ostravy, toto je problém tak nějak všeho, že není nějaká komunita, jo? Že není nějaká, já nevím, punková scéna silná, rocková, i třeba taneční, nebo pro mě progroková, jazzová. Jo, čili tam není nějaký jednotící prvek, je to takové atomizované, takové každý hraje něco jiného, ale to je spíš asi problém jako obecně ne Ostravy, ale všech jako nějakých větších kulturních center, teda pokud Ostrava větší kulturní centrum je. Ostrava je osobitá. Nelze srovnávat ani s Vrbnem, ani s jiným prostě městem České republiky. Vychází z těch tradic, které tady prostě byly, a lidi, kteří tady nějakou dobu žijí, tak v podstatě do toho města vrostou. A těžko se jim Ostrava i přes velké nevýhody, ať už toho, že tady opravdu není moc peněz pro financování některých jako kulturních záležitostí, ať už tady jako se potácíme ve smogu, v prachu a dýcháme ne úplně ten nejčistší vzduch, tak stejně, myslím si, rodilí Ostraváci a i někteří přivandrovalci si to tady oblíbili a v podstatě tu kulturu si tady vytvářejí po všem. Ostravská kultura je záležitost, která jinde není. Je to něco takového osobitého, takového výrazného, takového uhlovitého, tmavého, nechtěného, ale zároveň teplého, zároveň takového domáckého. Musí se to vynést do prvního patra nebo do vyššího patra, musí se s tím tahat po nocích. Není to ústřední topení rozhodně ostravská kultura. Je to takové černé uhlí, které je možná nějakým černým zlatem, ale nejednoznačně. Takže taková je ostravská kultura. No. České republiky ostravská kultura je hodně vysoko. Když vezmeme hudební život, tak Janáčkova filharmonie, to je špičkové těleso ve srovnání třeba s pražskými symfonickými orchestry, brněnskými a i z jiných měst, patří rozhodně mezi první pětici symfonických těles. Co se týká divadla, kdykoliv se každoročně sejde kritika, česká kritika na festivalu Ostravské činohry, tak se od všech kritiků dozvíme, že Ostravské divadlo patří mezi absolutní špičku v republice a jednotlivé inscenace v každém ročníku, ať už soutěže o cenu Alfreda Radoka nebo o cenu Thalie, jsou vždy z Ostravy mezi nominovanými na nejvyšší ocenění. Že by se tady nedělo nic, nemůžu říct. Děje se tady toho mnohem víc, než já osobně stíhám, protože stačí prostě sledovat jak Černý výlep, jo, prostě nějaké ty naše plakátky, tak i ty oficiální, a my jsme se o to asi nejvíc otřeli, když jsme se před 2 rokama chystali na, bohužel, nevyšlo, Ostravu 2015, ale my jsme tady spočítali 6 divadel v Ostravě, že jo, kde to je prostě. Moc nechodím do divadel, ani do multiplexu, prostě ani nechodím na každou literární přednášku, ale vím, že kdybych chtěl chodit na všecko, tak se z toho zblázním, protože nestíhám.
Člověk má velkou radost, když se jde podívat například do zdejší galerie na tak úžasnou výstavu, jako byla Černá slunce, ale to jsou věci, které například přivážejí k nám do Ostravy díla odjinud. To pochopitelně dělají i místní kluby, i my tady chodíme na koncerty, kde koho, kdo sem přijede. To je moc dobře, ale pro mě je vždycky důležité to, co vzniká v tom regionu. To, co tady prostě má podhoubí. Vznikly tady kapely jako třeba Buty, které v podstatě zacloumaly celou československou pop music 90. let. Vznikl tady festival Colors of Ostrava, který je naprosto jedinečný tady v České republice a snad i ve střední Evropě a patří k těm nejlepším evropským, možná dneska už světovým festivalům. Vznikají tady další a další věci, které možná asi jinde než v Ostravě by vzniknout nemohly. Za těch mnoho let prostě tady vystoupilo spoustu kapel, které nějakým způsobem se etablovaly. Vzpomínám si, když tady začínal Martin Chodur jako Elef. Vzpomínám si, když tady Café Industrial vystupovalo a mnohé kapely se přetvořily v nové kapely, poznali nové lidi. Já si myslím, že to povědomí o tom, že něco se děje v tomto městě, že něco nějakým způsobem že prostě se činí, že ti muzikanti nějakým způsobem se snaží, tak to je strašně důležité. Takže patří-li nějaká soutěž k Ostravě, tak určitě je to Boom Cup. budoucna bych Boom Cupu popřel určitě minimálně dalších 10 let trvání a hlavně, co bych popřel asi nejvíce, tak co nejvíce dobrých kapel. Vytrvat, vydržet, můžou být vzlety, můžou být pády, jako já si myslím, pokud se prostě bude trošku dařit vůbec, pokud se najdou ti sponzoři, pokud tuhletu soutěž někdo podpoří, já si myslím, že to je strašně důležité a fandil bych prostě nejenom Igorovi, ale těm samozřejmě účastníkům, jo, těm, kteří teda se v tom otřískávají, ať jim to jde, ať jim to všem vydrží. To bych jim moc přál všem. Ta soutěž může žít, protože se pořád rodí nové kapely, studenti nebo žáci takových těch uměleckých škol na jednotlivé nástroje už během druhého ročníku dávají dohromady nějakou kapelu, takže přeju Boom Cupu trvání a hlavně takové vítěze, kteří by po svém vystoupení na Colors of Ostrava oslovili zahraniční producenty a ty samotné kapely, těm přeju nejvíc, aby uspěli. Aby prostě mladé kapely se přihlašovaly, měli radost z toho, že nějakým způsobem hrají a aby vůbec muzika v té Ostravě stále a neustále fungovala a měla kde se jevit a měla kde se projevovat.
Remember as we drank through night, 'cause our lives seemed us to die.